Město Sokolov má v Německu hned dvě partnerská města. V tomto týdnu přijela na návštěvu delegace z Durinského Salfeldu. Vřelého přivítání se dostalo početnější delegace z německého Salfeldu v Sokolově. Obě města spoluváže čila spolupráce trvající více než čtyři desítky let. V zasedací síně přijalo vedení města s členy rady. Program byl jednoznačně daný tím, že již několik let se vzájemně navštěvujeme. Ten kontakt jak se Švandorfem, tak se Salfeldem je opravdu co možná nejčastější, nejenom na bázi nejvyšších představitelů města, ale také škol a různých zařízení spadající pod město Sokolov. Tou dnešní náplní byla výměna zkušeností s radními obou měst. To znamená, že toho setkání se zúčastnilo všech nebo zúčastnili radní města Sokolova a přijelo 14 radních z města Salfeldu zhruba půlhodinovém jednání, kdy se salfelčtí seznámili s chodem města a novinkami, se delegace přesunula do sídla městské policie. Zde byli seznámeni s činností strážníků a kamerovým systémem. Poté se delegace vydala na prohlídku centra města. Jejich kroky směřovaly do integrované střední školy technické a ekonomické. Poslední zastávkou setkání byla návštěva Sokolovského pivovaru. Takže i tím se samozřejmě našim partnerům chceme pochlubit, připravili jsme pro ně také ochutnávku regionálních potravin a konec konců si myslím, že to bude taková ta příjemná tečka právě za tím dnešním setkáním a já musím říct, že teď mluvím za celé vedení města, že už se teď těšíme na další setkání, protože opravdu naše partnerské města vnímáme tak, že jsou to partnerská města s velkým P a nebereme to jenom jako nutnou oficialitu, ale ty vztahy, které už jsou za několik desítek let nastaveny, jsou opravdu moc příjemné a jsou bezprostřední. Kromě oficiální spolupráce měst se rozvíjí také kontakty na kulturní nebo sportovní bázi. Dobrým příkladem jsou společné výstavy fotoklubů nebo účinkování hudebních orchestrů.